Eternal Father, I offer you. Duchovní učitel Hardus dnes vysvětlí Ježíšovo učení o božské lásce. Soul and divinity of your dearly. Co mínil Ježíš slovy láska k bližnímu? Lásku, pomoc a porozumění každému projevu života. Ohleduplnost, zhovívavost, připravenost pomoci všem slabým, nedokonalým, všem potřebným. Odpuštění a pochopení chyb bližního, které vyplývají z duchovní nezralosti a nesprávného chování. Have mercy on us and on the whole world. Co znamenají Ježíšova slova miluj svého nepřítele? Oplácet zlo dobrem, protože tento čin vás staví duchovně i morálně nad vládu zla. Oplácet zlo zlem nebo projevovat pomstychtivost člověka ponižuje a uvrhuje pod nadvládu zla. Pamatujte si tato slova, která mají na vašem vývojovém stupni velkou důležitost. Co mínil Ježíš slovy milujte se, jako já vás miluji? Je to boží zákon lásky. Láska sjednocuje, udržuje a posiluje životy. Pomocí lásky řídí tvůrce veškeré stvoření a bytí. Sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Jak vysvětluje Ježíš spravedlnost? Povinností činit bližnímu to, co si přejete, aby bylo činěno vám samým. Působíte-li v tomto smyslu? Jste-li spravedliví ke všemu a ke všem? Je vám zákon spravedlnosti ochranou před nespravedlností. Které charakteristické rysy jsou znamením Ježíšovy osobnosti? Láska a spravedlnost, které ho provázely lidským životem. Tyto ctnosti tvoří podstatu každého individuálního pokroku. Jak lze rozumět Ježíšově prosbě mírnit bídu, chudobu a poskytovat almužnu? Ježíš sám ulehčoval chudobu, bídu a pomáhal, kde jen mohl. Ti, kteří jdou jeho stopami, nečekají, až budou požádáni o almužnu, nýbrž pomáhají hned. Zásluha nespočívá v tom, že někdo něco dává, když je o to požádán. Nýbrž ve vaší schopnosti poznat bídu a strádání bližního, když je o to požádán, nýbrž ve vaší schopnosti poznat bídu a strádání bližního a dobrovolně dávat, bez očekávání díků a chvály. Tak, aby obdarovaný cítil vaši ochotu pomoci, aniž by musel prosit. Bůh vám mnohokrát vrací zpět, co jeho stvoření věnujete. Co znamená božská alchymie? Toto slovo v hmotném slova smyslu znamená snahu přeměnit určité látky ve zlato. Božské alchymie je schopen jen stvořitel sám. Židé měli pravdu, když učili, že Bůh jediný může odpustit lidské prohřešky. Žádný člověk nemá právo říci druhému,
tvé hříchy jsou ti odpuštěny. Podstata božské alchymie spočívá v několika aspektech. Jen ten, kdo miluje, je schopen mnoho odpouštět. Kdo mnoho dává, mnoho dostane. Kdo pomáhá, tomu bude pomožen. Tvůrce působí zcela individuálně. Jeho cílem jsi ty sám. Jestliže jsi mnoho miloval, bude ti na základě božské alchymie mnoho odpuštěno. Mnoho vyrovnáno tvou láskou, protože láska je schopna jen dobrých činů. To, co jsi dal, je ti zlatem vyváženo. Božská alchymie je přeměna vašich dobrých skutků v nejvyšší prospěch vašeho příštího života. Děkuji za odpovědi a těším se na další pokračování.